How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Muž a žena se baví o tiskárnách v kanceláři. Kde je stará tiskárna? Kam bychom měli dát novou tiskárnu? Myslím, že bychom ji měli dát tam, kde je teď stará tiskárna. Ale stará tiskárna pořád funguje. Budeme ji pořád používat. OK, takže novou tam dát nemůžeme. To je špatné. Bylo by fajn mít novou na polici u dveří, ale jediné místo pro tiskárnu je tamhle. Dobře tedy. Myslím, že bychom ji měli dát na opačnou stranu místnosti. Dobře. Co třeba k oknu? To zní dobře. Kde je stará tiskárna? Muž a žena se baví o tiskárnách v kanceláři. Kde je stará tiskárna? Kam bychom měli dát novou tiskárnu? Myslím, že bychom ji měli dát tam, kde je teď stará tiskárna. Ale stará tiskárna pořád funguje. Budeme ji pořád používat. OK, takže novou tam dát nemůžeme. To je špatné. Bylo by fajn mít novou na polici u dveří, ale jediné místo pro tiskárnu je tamhle. Dobře tedy. Myslím, že bychom ji měli dát na opačnou stranu místnosti. Dobře. Co třeba k oknu? To zní dobře. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.